Ahojte všichni, zdravím vás u tady toho novýho videa. Úplně na začátek opravdu moc děkuju, pokud jste si tady to video pustili i po té mojí několika měsíční pauze. A určitě si dáme nějaký kecací, kde budu říkat, co jsem všechno mezi tím dělala, co jsme se neviděli. Ale jako nechci se moc ohlížet zpátky. Ale udělala jsem holíček, takový podzimní, dá se říct, v drogerce. Mám tady, se dívám, Dermacol, Essence, Gabriela Salvete, jo a ještě Rimmel tady vidím. A budeme si rovnou říkat, jaký to je, jaký to není, jaký by to mohlo být. Mám ráda Dermacolí báze. Nepochopila jsem tu s těma zlatýma třpitkama, ale neustále ji používám, takže prostě tak. Nejsou na pleti naštěstí ty třpitky vidět a nějak mě nedráždí, takže jako celkem té pleti nevadí to používat. A mám ji ráda, tu Dermacolí bázi. No a chtěla jsem zkusit jinou, nějakou bez třpitek. A tím, že ji měli v akci a vyšly nějakých, já nevím, 180 korun vyjde ta báze, to velký plný balení, což oni nejsou úplně nejlevnější, tak jsem si vybírala Kerou. Samozřejmě mě tam nejvíc zaujala s růžovou vodou třpitivá rozjasňující báze, ale říkala jsem si, třpitky už doma máš, sklidní hormon a vyber si prosím tě něco normálního, aby to mohlo jakoby dobře fungovat. Takže jsem si vybrala tohle, doufám, že to je normální a bude to dobře fungovat. Prosím vás, je to veganská formule, coconut water, kokosová voda a má to být osvěžující hydratační báze pod make-up, víceméně nic jiného tady není a měla by teda i vyhladit a udělat zdravý vzhled pleti. Tyjo. Takhle to vypadá jako něco spíš, co by se mi chtělo sníst. Jako jaký smoothiečko. Hodně to je tekutý, to můžete vidět. Úplně nevím, jestli to na mě dělá dobrý dojem, jakože by to něco vyhladilo. Nebo takhle, čekala jsem, že to bude hydratační a že to bude cítit po kokosu, ale že to bude takovýhle úplně gelíček, no doufám, že to i bude mít nějakou tu funkci toho vyhlazení pleti, že to fakt není jenom voda nějaká. Nemám pocit jakoby vůbec primeru, ani to nelepká, ani nemám pocit, že to nějak efektivně vyhlazuje ty pory. Jako hydratační, jako nějaký jako emulze by se dalo říct, že to být může, ale tady fakt psali, proto jsem to i studovala všechny ty lahvičky, kterou vybrat. Psali vyloženě na obalu vyhlazující, dokonale připraví pleť na aplikaci make-upu. Nelepí to teda vůbec, jako ani milimetr. Nic. A furt přidávám, tak ještě zkusím na čelo víc. Tady to mám nejradši, když je to jako hladčí. Zatím teda, jako takhle, může to být můj oblíbený produkt právě v tom, že to dodá tu rychlou hydrataci, ale se teda hodně krémuju. A používám jako dost hydratace v péči. Takže jsem čekala, že to bude mít i tu funkci toho vyhlazení teda poru a toho, aby na to přilnul dobře make-up, což čekáte od Make-up Base věci. Tak zkusíme dát make-up a uvidíme, co to s tím udělá. Jako make-up jsem vybrala Beauty Balance Cream 8 v jednom. Tady tenhle. Přirozený vzhled, vyhlazená pleť, hydratovaná, zároveň krycí nedokonalosti, tónovaná, rozjasněná, SPF 15 a 85% natural ingredients. To je mi celkem jedno, vy víte, že kosmetiku používám podle toho, jak mi na pleti sedí, funguje a jak se jí líbí. Mám odstín Nude a můžete se podívat, protože mi teda dost světlej hodně. To bych řekla, že takový light. Ale upřímně doufám, že to zase není o tolik světlejší, aby to nevyrovnal, zase není to tak hrozný. Ten rozdíl, když se podíváte na pleť, mám samozřejmě ruce opálenější než obličej. A hodně nosím šiltovky a SPF a tak. No ale každopádně, myslím, že to vyrovná bronzer. K tomu jsem se chtěla dostat. Tak, tohle je hodně lehoučký. Má to takovou jako květinovou letní spring jako parfemaci. Takže to, ještě teď musím říct, že celkem jako je na to fajn. Ale nevidím moc nějaký krytí nebo nějaký posun, takže ještě přidám trošku. Což většinou nedělám, ale tentokrát přidám. Jdeme to prozkoumat, protože se mi to nějak vůbec nelíbí. A doufám, že vy to taky dobře vidíte. Já se takhle přiblížím. Pojďme se fakt podívat. Jako pory mně přijdou úplně stejný, spíš jako, že jsou v tom zalezlý ty ostrůvky toho make-upu. Fakt, že já nemám problém jako něco maskovat na pleti. Takže
spíš pro vás, kdo chcete něco maskovat, tak jako vůbec. Můžete se podívat, že i ty lehký pigmentový skvrny, nebo tady to mám takhle zalezlý. No jako, mám z toho chutí spíš to cundat. Fakt vám řeknu upřímně, že mě to zklamalo. Tady, kde se snažím, ať ta pleť vypadá hezky. Jo, tady jsou i ty pigmentové skvrny, nebo pihy, nebo spíš skvrny. Tady pupínek, jedinej a je vidět. Takže mně to nepřijde teda. A tady u toho obočí to je něco, co já u make-upu úplně nesnáším nejvíc a doufám, že to jako to zrcadlovka dobře zabere. Tak tohle já nesnáším i na lidech, když s nima mluvím a tohle mají jakoby, že vidím, že použili fakt blbej make-up, který jim nesedl, nebo prostě s krémem nebo něco. Že to nesedlo. Takže za mě buď ta kombinace, anebo ten make-up, něco z toho je blbě, jako jo. Takže já si předělám pleť na něco hezčího a pak se vrhnem na obočí. No a tady můžete nádherně vidět, zůstanu ještě takhle blízko schválně, že když si to sedne, tak to vypadá mnohem lépe. Neříkám, že mám nějaký plný krytí, ani jsem nepoužívala plně krycí make-up, ani mi dneska o to nejde. Ale použila jsem vlastně stejné štětec na aplikaci, ale použila jsem ten, úplně, to je vždycky sázka u mě na jistotu Flormar Pore Minimizing Primer, ten je fakt výborný a Tinted Serum Foundation od Catrice. Takže tohle kombo, když se podíváte, nic tam z těch předešlých blbin na pleti jako nedělá. A já ještě než půjdu pudrovat, tak jsem chtěla s váma probrat ten kelímek, je to retro, ale já jsem si ho koupila relativně nově a chtěla jsem vyzkoušet, co jsme na tom jako všichni kdysi viděli, že to znova chci zkusit teďka podzim, zima to krytí, že zkusíme jako jestli to bude prostě dobrý nebo nedobrý. Vybrala jsem si ho v odstínu, pamatuju si, že když to měl každý. 010 Ivory, to je z toho důvodu, že já vždycky chci jako něco světlejšího. K tomu make-upu hlavně teďka bude i zima a já jsem takový ten zašedlej studený typ, hlavně v té zimě. Tak, přijde mi na to úplně super tady ten štětec, doufám, že není nějaký špinavý, to mám Jessup nějaký a budu klasicky rozjasňovat. Ale jo, přijde mi to fajn, je to krémový, není to suchý, dostanu se s tím, kde potřebuju a hezky to, tady to místo jako dělá takový plochý, světlý, přijde mi to fajn. A já jsem si poslední dobou oblíbila, jak jsme se dlouho neviděli, tak se vám svěřím. Teď jsem tak začneme teda od toho, co jsem vybrala. Jo. Vybrala jsem si tady Eyebrow Perfector Waterproof and Vegan Dermacol tuška. Já tomu Dermacolu jako furt strašně fandím, z jednoduchých jako důvodů, to je asi jasný, že jsou Češi a vyvinuli prostě Dermacol cover a furt to mám tak jako v povědomí, že bych strašně chtěla, ať ty jejich věci fungujou. Takže mám tendenci pořád ještě od nich zkoušet, když mají něco novýho a pořád čekám, že mě to překvapí, ale napříč mýma videama můžete vidět, že to je takový 1 z 10 produkt, který mi sedne, který doporučím nebo mám ráda. Ale zkusíme teda tady tu věcičku na obočí. Je vysouvací, proto jsem ji i vybrala. Nechtěla jsem takovou tu retro s tím nepoužitelným kartáčkem na konci. Má dobrý odstín, takový ten chladný tmavší, což mě sluší a já stmavuju vlasy a chodím ke kadeřnici, novinka u mě ženy, ale to zase v jiném videu. Každopádně už se nebarvím a nestříhám sama. Co jsme se přestěhovali, tak mám výbornou kadeřnici a ráda k ní chodím a jsem zase objednaná, takže třeba vám potom natočím něco, jak za ní jdu a co se mnou dělá a tak. Každopádně, zkusíme tu tušku, přijde mi ten hrot takový zvláštní, takže uvidíme, jak s tím půjde čárat. Nevím, kde se to vzalo, ty trouhelníky, proč to někdo považuje jako za dobrý tvar, nebo v čem to má být jako fajn, ale já mám teďka nový styl, teda jak si maluju obočí, tak to takhle rovnou zkusím a uvidíme, jak bude fungovat. Zaujalo mě, že je voděodolná, což jsou vlastně tušky od Benefitu a stále samozřejmě člověk hledá, abych měla pro vás doporučení, abyste měli třeba i nějakou alternativu k tomu, co miluju na obočí třeba od Benefitu, tak samozřejmě koukám i v těch drogerkách, aby to nebylo jenom, že musíte mít něco nutně z té Sephory. Jo, najdete, třeba Maybelline má úžasné výrobky na obočí za mě. Tahle tuška nevypadá špatně. Není úplně moc suchá ani, takže se celkem dalo s ní namalovat. A vypadá, že bude fakt dobře i držet, což je fajn. A není moc krémová, aby se jako úplně mazala snad. No. Takže a odstín se mně líbí, ten mi přijde takový podzimní dobrý. Že v létě já se skoro nemaluju. Já se prakticky vůbec skoro nemaluju.
A to je i jeden z těch zádrhelů, proč nebyly videa, že mi se nechtělo prostě malovat, jako budu upřímná. Prostě, když se vám nechce, tak to vypadá vždycky blbě ten make-up, že jo. A teď jsem si oblíbila, to už tady tahám ze šuplíku, ale byste to u mě neviděli, protože jsme se neviděli dlouho, koupila jsem si klasický Make Me Brow, tak aby jsme to drželi drogerkový, já to ještě vyčešu. On je teda hodně messy, zašpiní všechno, co může kolem sebe, musí se s ním jemně, musí se milionkrát otřít. Úplně není jako to můj pro produkt, jak slyšíte. Ale mám ráda, že vlastně to zvýrazní ty chloupky, obarví a když to zatuhne, tak to relativně jako i drží. Takže tady máte rozdíl obočí s a bez a zatím můžu říct, že tuška mě milé překvapila. Tahle zatím bude jako první úspěch, dodělám druhý obočí a jdeme dále. Tak, obočí by bylo. A tohle je můj go-to make-up. Za dobu, co jsme se neviděli, jako já jsem fakt nedělala žádný barevný věci na očích, ani řasy pomalu. Používám sérum, ale o tom jiný video, nebojte, chystám ho pro vás. Testuju teďka jedno sérum a pravidelně si fotím, jak ty řasy rostou a fakt mám nádherný řasy. Ale nechte si to jako překvapku na jiný video. Každopádně tohle teďka byl můj go-to make-up. Ještě bych si dala jako lesklou tvářenku, nějakou růžovo-zlatou a šla bych do háje. Tak, ale dneska to není ten případ naštěstí pro nás všechny. Já si to trochu užiju a já jsem neodolala a pořídila jsem si tady tu paletku ve stojánku Essence. Musím říct, že se Essence velice posunula. Tohle se normálně jako vypouklí. Je to detail, ale já jsem na detaily. A jmenuje se ta paletka jenom Mickey and Friends. Myslím, že to tam měli víc, ale zkusíme teda tuhle. Co mě zaujaly, tak byly ty odstíny. Byly tam 2 druhy paletek a já totiž ještě jednu někde mám. Zase na jiný video. Mám dívejte, ten Mickey tam, ne? To je super, co? A tady zrcátko. A tady Mickey. Mickey mě zaujala paletka těma odstínama. Vůbec bych tohle od Essence nečekala. To někdo fakt zapl hlavu, podle mě. Že to jsou fakt nádherný odstíny a musím říct, že pokud bude ta paletka i dobře fungovat, tak rozhodně hned nepůjde někomu jako věnování, protože já všechny paletky posílám dál, potom se je vyzkouším, protože si nechávám fakt jenom ty co mě zaujmou nejvíc. Ale mrkněte na to. Tohle to vypadá jak nějaká high-end normálně paletka, vůbec si nemyslím, že by to něco chybělo těm odstínům. Jsou krásně vymyšlený, paletka je nádherná, úplně klidně bych řekla, že by s tím něčím takovým mohlo přijít, prostě já nevím, Too Faced nebo něco. Takže teď ještě záleží samozřejmě na kvalitě. Tak, musím říct, teď jsem se dolíčila s tou paletkou a je naprosto za mě skvělá. A i ta kvalita, i jako blendění a tady ty parametry, i ty multifunkční nebo multibarevné stíny, takový ty jako mastnější, na očích nádherný. Ona dost se sypou, ty matné stíny, ale musím říct, že to na kvalitě vůbec neubírá ani na té práci. Neměla jsem jako víceméně skoro nic naprášené nějak pod okem. Nějak jsem to úplně neřešila, dopadlo to tak, jak jsem chtěla. A když už teď máme nachystané ty oči, tak jsem si říkala, že zkusíme tuhle blbinku, což mě velice zaujalo. Chtěla jsem ji objednat online, mají asi 5 odstínů, ale jako vždycky to má Essence u nás úplně podceněné, takže ani online už skoro nevyberete, když jo, tak zase zaplatíte šílené částky za poštovné, takže je to takové ani tak a že byste jako přišli někam někdy do stojánku Essence a tam by fakt tady tyhle ty super kousky našli, tak to se jako neděje, to je vždycky nějaké jako nedostupné úplně zboží a asi chápete, proč zrovna já jsem z toho úplně nadšená. Musím říct, že to vypadá absolutně úžasně. A většinou mám zkušenost, že tady tohle stojí, že je to takhle multichromový, multibarevný, že tam se fakt odráží úplně všechny barvy, co vás napadnou. Takže na tom oku, ať to dáte na jakýkoliv stín, tak to bude vypadat skvěle z mých zkušeností. Ale jestli ta konzistence je dobrá, vlastně ta pastička, v který to je a jo, je tohle zatavený, tak to se mi líbí moc. Že je to normálně takhle zatavený. Tím pádem nehrozí, že byste asi chytli vyschlej kus. Z toho mám velkou radost. Nevím vůbec, jestli tam jako vidíte to, co já, ale je to nádherný. A jdem to zkusit nanést a doplnit tímto líčení na očích. Essence tady ty věci z mý zkušenosti fakt umí dobře. Umí udělat ty báze, umí ty multichromy. Pamatujete, když jsem srovnání dělala s Natášou Denonou, což jsem měla za 800 lahvičku a z Essence za 100 a ta z Essence byla naprosto luxusní.
Takže vím, že tohle oni umí a štvou mě, že zaprvé to nemají ve stálejším sortimentu víc odstínu, když už to teda umí dobře udělat. A proč u nás nejsou všechny odstíny, proč je to takový boj, jako se k něčemu tady z toho sortimentu dostat, nevím. Tak, musím říct, že po chvilince, co to mám na očích, mám pocit, jako by mě lehce pálily. Jako takový, úplně jak když dáváte ten lesk na rty, jo, co má lehce pálit, tak něco takového. Není to jako nepříjemný, nebo že by se to nedalo vydržet nebo něco, ale cítím to. Ale zatím musím říct, že to vypadá dobře, i když je pravda, že to bude na jiný typ líčení, si myslím, vynikne mnohem lépe. To si ukážeme třeba na nějakém instagramovém videu. Jestli jste se dívali na můj Instagram, já jsem tam dávala často videa, když jsem nemohla točit tady na YouTube, tak je jich tam celkem dost. Ale mně by se víc líbilo, kdybych to nechala teda původně tohle líčení tady s tím nádherným stínem. Tady s tímhle. Ten je úplně úžasný a na oku, jak jsem ho dávala, tak vypadal skvěle. Tak a ještě tady mám jednu věc na oči, je taková retro a myslím, že já jsem ji nikdy od Dermacolu neměla, je to linka. Tak já nevím, mně ta linka přijde jakože dost suchá. Počítala jsem, že to musí být automaticky dobrý, že to už snad, nebo takhle, jako já nevím, jestli je vyschlý. A vypadá, že to tam už mají v té tetě jakoby ošéfované, že to nemělo by být vyschlé, nevím. Ale přijde mi suší. A zkoušela jsem ji i na ruku, nejde jenom o to, jak maluje teďka na stínech. Já jsem zvyklá, že prostě když se dotknu toho oka, tak už to pouští ten pigment a je to takové jako fakt černé. Myslím si, že jsem si měla koupit Maybelline. Ale tak víte co, měli Dermacol 40% v akci, nebo ne v akci, slevu na všechno, tak jsem šla do toho Dermacolu a říkala jsem si, že to bude dobrý. Tak jako špatná není a dopotřebuju ji, ale asi bych vám ji úplně nedoporučila, že byste si ji museli letět koupit. Tak a já jsem ještě nanesla lehce bronzeru, aby se tak nějak propojilo. Už jsem nedávala ani rozjasňovač, ani tvářenku, nic, aby to bylo takový zemitý podzimní líčení. Přijde mi to, že to tak jako sedí a že to fakt vytahuje hezky i tu moji duhovku, tak jak to je, ty oči nalíčený. Ale jdeme ještě na rty. A já jsem vybrala tady ty dvě tušky na rty. Jedna je Rimmel v odstínu Tiramisu 725 a jedna je 8hodinovka matná Comfort od Essence a to je Cinnamon Spice. Tak a tu jsem koupila dneska v tetě a je zamaštěná, jakože už ji někdo zkoušel přede mnou, protože tu jsem určitě donesla dneska s nákupem, takže to jdeme zkusit. Já jsem ji otřela teda o ubrousek a budem doufat, že to projde a nebudu mít žádný nic po někom. A musím říct, že takhle se mi ty rty líbí nejvíc, když už si jako nějak líčím. A ta barva mi teda sedla skvěle, takže odstín chválím. Je to takový 90kový hnědej odstín, ale mě to na ten podzim se líbí. A ani to nebudu nějak vybarvat, protože jsem si ještě ulovila tady od Gabriely Selveté, což mě zaujalo u nich teďka nejvíc aktuálně. Lip Balm Natural Toffee odstín. Doufám, že ho přede mnou nikdo neskoušel. Je to bílý, ta houbička. A baví mě, že to je balzám. Takhle vědou 4 tečky. Takhle vědou ty 4 tečky toho balzámku a je to klasika, že to tou houbičkou nanesete. Zvažovala jsem tuhle a podobný odstín u Maybelline Lip Vinyls, myslím. Ale od Maybelline už mám toho spoustu, tak jsem chtěla zkusit jinou značku. Za mě dobrý a je to super produkt, takový ten rychlej na úpravu do toho, do kabelky nebo do auta. Že to s tím jako nejde asi úplně moc pokazit, když máte dobrý odstín. Jo, jako nechtěla jsem nic úplně červeného vínového k těm očím, protože tam musím se vyřadit s tou zelenou, i když ne úplně nějak extrémně. Umím to líp, ale myslím, že dobrý. Ale můžeme si to ještě teda v rychlosti zrekapitulovat pro ty, kdo to třeba celý nekoukali. Máme tady BBčko, jednak myslím, že blbej odstín na to, že to je nude, mohlo to být spíš nazvané jako něco světlejšího, Fairlight, cokoliv. Nepřijde mi to úplně nude odstín, ale nakonec na té pleti nebyl tak špatný z toho, co si pamatuju z začátku videa, ale viděli jste sami, že nesedl si s podkladem, takže já budu muset vyzkoumat, co bylo to blbý.
A co bylo to, co nefunguje za mě? Asi spíš nefunguje teda tohle, protože na té pleti jsem neměla pocit absolutně ničeho. Ani lepivosti, ani zakrytých porů, ani vyhlazení, jakékoliv přípravy. Přišlo mi to jako nějaká úplně, nevím proč tohle vlastně používat, když mám hydratační krém. Ale tak třeba někomu z vás to extrémně sedí, nechci to úplně hanit, možná mi napište pod video. Tak, pak jsme tady šáhli teda potom BBčku a říkám, to budu zkoušet ještě samostatně, spíš koukejte i na ten Instagram, na tu pleť s tím, nebo tady zase uděláme nějaké obnovení, nějaké informace další. Každopádně za mě úplně na zadek jsem si z toho jako nesedla. Když už, tak bych doporučila teda tady ten Nude Drop od Catrice za mě. Ale říkám, ještě to vyzkouším. Co mě teda nadchlo a přijde mi to fajn, tak je tady ta tuška na obočí od Dermacolu. Líbí se mi i, že hlásá, že je voděodolná, takže by se asi neměla mazat. A mezi tím, co jsme točili video, já jsem byla 2 hodiny pryč skoro, takže vidíte, že obočí je furt stejný, takže asi v pohodě. Z těch nových věcí, a teď nevím, nakonec jsem si asi dala teda na rty, myslím, to byl tady ten Cinnamon Spice, jo. Tady ta tuška od Essence na rty, takže tam mi přišla úplně skvělá, tam nemám co vytknout vůbec. A tohle mi taky přijde úplně skvělý na ty rty. Ta Gabriela Silvete Natural Lip Balm Toffee. Takže úplně super, pokud jste takový, a myslím, že tam je 3 nebo 4 odstíny, takový ty jako příjemný nude, nebo jak to říct, co by mohli sednout každému. Ale konzistenčně, pocitově, úplně super. Přijde mi to fakt skvělý. A pak skvělej objev další a tím to asi dneska teda zakončím. Tady tahle paletka, vlastně ne, ještě tady máme teda ty vločky. Tady ta paletka od Essence Mickey Mouse, za mě úplně skvělý objev. A nemám ani takový složení, takový kombo podzimní vyloženě barvy v kolekci, takže ta se u mě chvíli ohřeje a ku podivu nepůjde hnedka dál. Linka, nevím, hele, buď přede mnou někdo otevřel a je trošku suší, anebo prostě suší, to mi napište možná vy, kdo jí máte, s ní zkušenost, to budu ráda, ale když se držíme drogerky, tak já bych šla po Maybellineáckých linkách, protože vydrží neuvěřitelně dlouho. Pořád je ostrá, černá, krásná, drží, takže za mě tohle úplně ne. A tady ty vločky v kelímku na závěr, naprosto nádherný, to přesně ladí moji duši. Je to prostě krásný, takže to mě nadchlo taky, za to Essence chválím. Co mě štve, že to teda nemají doplněný, nemají všechny odstíny a nemají toho záplavu a nemají to ve stálý nabídce. Mohli by třeba na léto jenom udělat nějaký tropický odstíny, ale držet se třeba celoročně tady tohohle, který je univerzální. Vůbec by to nebylo špatný. Tak, a to bylo moje zkoušení drogérkový po dlouhé době. Nebudu se s váma na dlouho loučit, mám další plány na další videa, chtěla bych je tam ladovat zase pravidelně, jak jste byli kdysi zvyklí. Nebo kdysi, ono to není tak dávno, ale pro mě to je úplně věčnost, co jsem natočila videa. A určitě příště se těšte na nějaký tipy, bude to řasový video, soustředěný na řasy, mám ho v plánu, mám tady nachystané věci na to, takže si to společně projedem. A u dnešního videa už se loučím. Těším se na vaše komentáře, pokud nějaký budou po tak dlouhé době. Určitě budu číst, nebojte, to já ráda, to mě baví a děkuji za všechny, kdo jste koukali po tak dlouhé době na mě a udrželi pozornost až do konce a mějte se krásně, užijte si nádherný podzim a jo, buďte zdraví, čau.